Kde tě to bolí? Tady. Tady jo? Díky, oče. V jméně Ježíše Krista právě teď bolesti přikazuju ti, vidí teď ve jménu Ježíš. Zkontroluj to. Jo, dobrý. Haleluja, to nechápu. Haleluja. Haleluja. Ježíš je pán. Ježíš je živý král. Kámo, my nejsme jeho vysti, ale my v něj věříme. My zvěstujeme lásku, my zvěstujeme lásku Boží. A láska je Bůh. Amen.